neumím polsky vůbec nic. Já tady nemám ani to Něpoláč FK. Nemám. Učil jsem se, ale. Učil. Nenaučil. Polsky mluvit, těžký mluvit. A možná jo. Hele, ale... Jasně se napadá, co si dá. Tohle... To je všechno na prd, to je moc český všechno. No, protože Bohuničko, Bohunko, prosím tě, mně docházejí jako písničky, které se dají hrát, jako abych nemusel mluvit česky. Jako, jak bych to řekl, nejsou srandovní, je to o tom, že je to o češtině. A já nevím, co mám hrát, tak já bych si dal jednu ostatnu. Jo, poslední. Já nevím, co vám dělá u nás, když je někdo úplně na plech, ožrali. Ráno stane, tak vidí bílý myšky. Já nevím, co vidíte tady. Taky. Tak to je o těch bílých myškách, který, když se tenhle večírek povede, uvidíme všechny ráno. Přetlumač, prosím. Kacu, po prostu, kacu!